ještě jedno, pak můžu nahoru Sobotskou. Ah, budeš zaslužit. Teď zajde sluníčko, ne? Počkej, to je? Ne, to nenatáčím. Já to jenom zkouším display. Jaká je voda, mládeži? Co? Ne, tohle teď Likmouš tam... Likmouši, co kdybys třeba teď sedal na stripterskou živnost? Dokázal bys třeba striptersky nějak teď se vyřádit nebo vyjádřit? Jak striptersky? No jako zatančit. Co to máš na ty ruce, ty vole? Ty máš jak lachtan ty ruce na druhou stranu. Ale jinak teda volal jsem. Čekaj, to udělal takhle. Volal jsem Monče a jde na ultrazvuk, to znamená, že cca si myslím ještě tak hoďku minimálně. Pokecejte si tady s mojí ženou na svůj ročí. Ty ženou. Si budeš kecat do vody s ženou. Co? Jdeš do vody ještě? Likvou se nemůže takzvaně nabažit. Co? No, takže za chvilku se už snad dozvíme, jak to je s Mončou. Nějaký tipy? Počkej, on teď se topí. Nějaký tipy? Tipy, diagnóza. Diagnóza. Diagnóza, tipy Monči. Diagnóza? No. Monči. Chlast játra. Diagnóza? Asi cirhóza, no. Ale uvidíme. Myslím si, ještě tak hoďku to bude trvat. Ty kalbky si nezasadám, doufám. Tak jdeme. Dobrý, ale si ještě to netoč. Ne, neboj. Tak si je v ruce a pak si je... Když chodíš na ostro, a to je i zdravé na ostro. Oficiálně. Jo. Pokud ti nenasednu vaječník. To je taky pravda. No ale v tomto teplém období by neměli nastydnout. A v tomto období ne, no. Hele, jsem měl takovou debatu před chvilkou o jednom videosáku, kdy jsem teda vám říkal, nebo míje, že to je všechno ve scénáři. To, jak to bylo s Eddie, tak to nebylo jako doopravdy. Ty jsi myslel, že to je doopravdy? No. A brečela si to pravda? Brečela si to pravda? No. Sama jsi mi to řekla. No, tak to řekni, tak se přiznej. Tak no. Proto abys příště prostě třeba nebyla z toho nějaká přešla. Všechno je scénář, všechno to jsou herci, to byly filmové pusy. Jo. A vlastně pokud tam k tomu došlo k nějaké, řekl bych, souloži, tak to byla filmová soulož. Můžeš teda nějak třeba říct rozdíl, ráznica, Likvouši, jaká je soulož? Klasická a pak filmová? Klasická. Klasická a filmová. Klasická je tady z lásky. Tak, poslouchejte, dobře. A jako... filmová je prostě jenom na kameru a... Bez lásky. Bez lásky, to je všechno. A která je vlastně lepší? To by mě teď... Která je lepší? Která je lepší, ale... Jestli filmová nebo klasická? Klasická lásková. Klasická? Klasická lásková. Klasická lásková. Ale takže my jsme se vycachtali vynikajícně. Přesuneme se někam do Pardubic, no a pak zkusím znova Monču. Ať teda víte, že Likvoušovi řekla, že tam nechce zůstat. No ale jak to pak chce řešit dál? Ona já bude nevím, v tom stanu. Prostě, já nevím, jak vás to představuje. Nechápu. Proto já jsem tam ještě vracel. Já vím, no. Že, já jsem si říkal, že jdeš jenom močit a ty šel... Ne, já jsem myslel říct, ať nedělá blbosti. Prostě, když to je něco vážného a tam prostě zůstane. A jako, a mama mi říkala, že tam nezůstane, ale jako já nevím, jak to si řešit. Jestli chce umřít na ulici, jako mě, já nevím prostě. Přesně tak, protože teď si vemte, jak to bude. Pokud ji naložím, odvezu ji zpátky, odnesu ji v náruči, tam do toho, nebo do té osady Havranu, položím ji do stanu, nebo tam si někde sedne. A jak to bude dál? To mi pak řeknu, Mončo, jestli to chceš dělat takhle, tak příště už záchranku. Jedině, protože... Komu není rady, tomu není pomoci. Ne? No, já doufám, že poberal aspoň trochu, že má aspoň takhle, ne poberal, že má trochu rozumu a že tam zůstane, jak je to její zdraví.
Já nechci zase přijít o další kamarádku, aby umřela. Tak to správně. Dobrý, takže za chvíli uvidíte klasicky. Takže lidi, volala nám Monča. No a řekni, Libouši, protože já jsem měl režim letadlo, že volala na tvůj mobilos. No, volala na mobilos, že na nás čeká u... Kardiologie. Takže tam jedeme za ní a teď se dozvíme právě, co s ní je a jak to s ní vypadá. Takže teď jsme u nemocnice. Můžete tipovat lidi. A myslím si teda, když řeknu první tip, myslím si, že ať jí je, co jí je, tak bude chtít jet zpátky do osady Havranu. Můj tip. No, tak to máš asi dobrý tip, protože to já si myslím to samý, ale uvidíme, co nám řekne a jak to dopadlo všechno, ale jestli podepsá reverse, tak prostě... Je to moje kamarádka, to řeknu vám na rovinu. A nechci, jeden čas to bylo víc než kamarádka, ano, takže ti asi nejvíc záleží, že jo? Ano, a nechci, aby dopadla jako ostatní, když to řeknu bezděláci, prostě aby umřela na ulici. Takže si to ještě zkusím rozmluvit, takže uvidíme teď, až se s ní potkáme, co nám řekne. Jasně, no, takže aktuálně online hned to tam prostě pojedu, bez žádných domluv. A pokud nám řekne tu diagnózu, tam máme sestřičku, která nám může poradit, to je vynikající. A bude to fakt na umístění taky. Máš nějaký na ní páky? Jak bys si přemluvil? Já? No. Tak ty znáš dlouhodobě. Nebo znal jsi jeden čas docela hodně. Máš na ní nějakou páku? Páku na ní nemám, ale prostě... Ani není páka asi. Není. Ona je prostě svoje. Ale jako zdraví je jenom jedno prostě, jako jo, takže... Zahrává si se svým zdravím. O tom alkoholu já jsem říkal, nebo ona říká taky, sorry, tě přerušu, že moc nepije. A když už řekni, jak to teda je? Ona moc nepije, akorát vodku a rum, ale jinak je to v pohodě. Takže normálně samozřejmě pije. Pije jako všichni. Jasný. Vy jste Jirka, který byl pod mostem, že chce občanku nebo na to prachy, že nepije. A normálně je trošičku, řekl bych, obloumil, že je sedmička. Mio, zachraň mě, kde je čtyřka? Počkej, jsem zase špatně, teď jsi rozkopaný. Jo, počkej, není. Takže teď tady bloudíme po areálu Pardubické nemocnici, jako klasicky. Ale tady to je zadělaný. Takže, tady třeba Lukáš, tady je zadělaný. Ale ještě se tam zeptat, jestli třeba nepotřebuji pomocníka, aby si to třeba vyzkoušel. Ne, na hoďku. Ne, děkuju, zatím ne. No, ale takže, vyzkoušet. Takže jo. Doufám, že nám zatím Monča nikdy neumře, že aspoň ještě udělá pár slov do videa. Dobře, Ty pak jedeš docela v obě. Počkej, co to jsi? Nebo přejíždět? Ne, to ne. Tady je silnice. No, vidíte. Počkej, tak kde to je? Počkej, máme... to nevím, ale... Jo, zatím, za rohem, 5-4. Mio, ty to musíš vidět. Ty jsi tady... Jo, ty tady ne to. Se ne, ne, tady ne. Neprodukcíruješ tady, ne? Tady ne. Vidíme. Takže, lidičky, už se blížíme snad k cíli. Další smakaní. Blížíme se k cíli. A jsou tady sami pracující lidi, takže se začínám potit, protože vidím pracující lidi, takže jako, jak vidím práci, tak je hotovo. Čtyřka. Čtyřka, ale tady lidičky už jsme skoro utal. Jo, takže už parkujeme a teď vystupujeme a předávám slovo psychopatovi. Slovo jenom já to budu držet, slovo máš ty, protože ty na ní máš největší vliv, jako bývalý, budoucí bývalý. Tak. Tady vepředu. No, takže já dám stopping. Takže Monča tady není, předpokládám, že doufám, že je vnitř. Jo, Mončo. Já už hledal jsem tě na vozíčku. Tak, jsme všichni napjatý jak struny, ale úplně obrovsky. Obrovitánsky. Tak pojď do nás. Ty máš nějaký papír. Je to špatné. Co? Je to špatně. Jak špatně? Je to pečky, umírám. No jo, prečti si to. No prečti si to. Jsem podepsala reverse. Ty jsi podepsala reverse? Jakže umíráš? No umírám na srdíčko. Vy se jdete doktora. No ne, tak to se číš, oni nebude říkat jaké informace, to jsou tvoje informace. Tak tomu rozumíš. To byly primary, všechno. Akorát jsme vyzveni štělit. A co ti teda řekli jako? Že mám slabé srdíčko, no. Nutná hospitalizace. Nutná hospitalizace. Mám špatný srdíčko. No. A že 14 měsíc. Co?
14 dní nebo měsíc. Ti dávaj? No, že tady nechci být, chci tu pryč. Počkej, Mončo, ale tohle to už není jako sranda. Nebudu tady. To viděli, když 14 dní měsíc, když půjdeš na ulici, ale když budeš tady. No? Když budeš tady a budeš tady prostě pod dozorem a lékama. Prosím tě, proč to udělal? Tak já vím proč. Proč? Počkej, ale jak to teď jako bude? Tam musíš umřít v tom stanu někde. Ne, nemůžu, já si tam pozor. A ty prášky ti jako myslíš? Jo, ne, tak počkej, takže pokud budeš být prášky, tak no, jako to bude? Měli pomoc, no. Já mám vodu na plici, víš? A mám silnou embolii srdce. No tak to vyzvedneme tady hnedka lékárna, tak tady ještě počkej seď a já jdu tady do lékárny. Budeš něco platit, jestli mám pro to? Asi já nevím, nevím. Asi jdu pro peněženku. Asi tam mají doplatek, no. Asi pro peněženku. Ani mi tady nedali nic platit. Jo. Hele, tak jestli to teda prostuduješ, nebo jestli tomu rozumíš, tak se na to podívej. Já jdu pro peněženku a půjdu to vyzvednout, jo? Jsme tam trošku jeli joyky a normálně aktuálně mě spadla brada a... Ty vole, normálně mě došly i slova. Nezvedu si peněženku. Tak jsi to vyčetla? Nebo česky, česky. Česky, to přeloží česky. Jestli teda to je, jak říká Monča, slabý srdíčko. No, on řekl, no. Primer mluvil, jak tam byl. No. Že ještě jak jsem mladá v věku, a že mám moc slabý srdíčko, že, jak, no, že jsem mladá, že mám moc špatný srdíčko na to, že jsem mladá. No a pokud budeš brát ty prášky, tak se to bude nějak stabilizovat, nebo? Říkali, že tak na půl. Ty, měla jsi tady být, Mončo. Když byla hospitalizována, nebo tam je nutnost, nebo píšou, že je hospitalizováno. Nechci. Nutná hospitalizace. Já nechci. Mončo, já si pro ty léky, ještě to zkus zvážit. Mio, zkus na ní zapracovat. Ještě napsána nutná hospitalizace, tak to není jako... A Mončo podepsala reverse, Mončo podepsala reverse. Lidi, jak tohle se to dopadne, jak? Bude brát prášky, který to... Zmírněji nebo, ale já nevím, já jsem v tom samozřejmě absolutní laik a čekal jsem info, že to bude špatně, ale že mě řekne, že umírá a že dávají 14 dní, maximálně měsíc. Takže lidi, léky jsem vyzvedl, je tam přesně napsáno, kdy se mají brát, jenom doufám, že je opravdu bude užívat, pokud si to nerozmyslel. Tak co, Mončo, rozmyslel jsi to? Prosím tě, máš tady ty léky, vem si to, je tam přesně napsáno. Přesně napsáno, kdy jak se berou, jo. Jinak, kolik stály? Cože 500. Proplatíš mi to? Je to pro tebe, Mončo. Je to pro zdraví, jako neřeším prachy, ale prosím tě, ber je, jak to tam je napsáno. Vidíš, když máš jedničku, 0, 0, to znamená, jedny jsou ráno, nejlepší se nalečno a zbytek máš ráno, večer. Vždycky 1, 0, 1. Vidíš to? No. Mončo, ale fakt se na to nevyser a ber je. Je nějaká změna, že bys tady třeba zůstala? Ne, nepřikasal jsem mi. Dobrý, tak... Počkej, a který teď si beru ráno? Ty? Jedno máš ráno nalečno, tam je napsáno mi jednička 0. No, a to ne, tam máš, to vlevo jak máš, otoč tu krabičku. Není tady jednička 0 napsáno. Jo, počkej, sorry, já mám ještě jiný kapse. Tady vidíš? 1-0-0, takže kdo tomu rozumí? Dostala Furon, dostala si Verospiron a dvakrát Artmar. Já tomu nerozumím. Je to teda na snížení tlaku, něco říkali, na srdíčko, takže prostě všechny tady ty musíš každý den brát. Všechny dokopy. Jo, všechny dokopy. Zmysl si to a vrátíš zpátky. Já tam budu u tebe od rána do večera. Ne. Nebejš tam sama. Ne. Když by oni je dali rozumovali, tak já bych byl, cimloval se za Likouše, za jeho názor, zůstaň tady. Dobrý, tak je dobré rozhodnutí. Počkej, já jsem přijel autem možná. Vydrž. Lidi, bohužel, ale... jsme ji neukecali. Tak, poslední. Kam jdeš?
ukecání. No ne, já už jsem ukecoval normálně. Jak se to nedá prostě. Že chce umřít, nechce umřít v nemocnici, že chce umřít. Mončo, pojď. Co? Myslím, že dojdeš aspoň do toho, jak seš, nebo? Jo, dobrý, ho. Správně tady řekni, jak pouští, nachytni si to. Musím řídit. Přesně řekni ten názor, jak jsi říkal, za kterým já pevně stojím, asi i Mia. Jasný, ale Moniko, prosím tě, jsi moje kamarádka teď, nejlepší. Nechci o tebe přijít, jako už hodně lidí, kteří umřou na ulici. Ty jsi mi sama řekla, že nechceš umřít v nemocnici, ale venku. Jo, ale tady bys měl aspoň pravnou stravu, prosím tě, a měla bys o sebe postaráno. Ještě si to rozmysli, prosím. Ale takhle, kdyby se tady třeba byla aspoň, rozmysli aspoň si to, prosím, týden, ještě. Týden by se tady třeba mohla být. Jo. A po týdnu už by se dala být dohromady, jak říká správně Lipo, už měla bys tady stravu a tak dále. A pak bys to mohla vždycky podepsat, Mončo. Rozmysli si to, prosím tě. Ale ještě nejsme venku z areálu. Tak. Tak co? Poslední slovo? Tak, je? Tak no comment. Jaký? Na ulici? No, máme tady další zásadní informaci. No. Oni chtěli Monču operovat a ty jsi řekla co? Já jsem řekla, že ne. Co to je? Ty jsi řekla, že ne? To jsem řekla přímo ten doktor. Si zavolal primára, na druhou. Ještě jednoho doktora. No. Že by mi dali, jak to... Jak Jirka má. Já se nemůžu uvodit. Jo, už jdeme. Já Jirka má ten bypass, to se to dali. Jo. No, že na svůj věd mám moc různý srdíčko. Ne, nic, takže... No. Takže jsme... Máš všechno? Kousíček. Od parkingu Unihubé. Tak jinak Monču doprovodíme, pokud to zvládneš, pokud ne, tak moje rámě a ruce jsou ti připraveny. Jinak jsme se ještě bavili o celkový diagnoze, takže z začátku se uvažovalo, jestli nemá tuberu, já jsem dokonce už jednu i tuberu viděl, člověče. Přišel jsem do styku s tuberou a potom jsem musel taky na nějaký, teď nevím, jestli mi brali krev, nebo jak to, jak, jo. A pokud by byla tubera, tak by tě nepustili. Tam prostě přes to nejde vlak, jo. Jinak, no. Jo, jinak teda byla tady policie, totožnosti uvěřili. A co ti řekli, přesně co ti řekli, když podepíšeš revers, co ti řekli? Kudy, tudy půjdeš? Nejkratší? Jo, takhle. Jinak teda další diagnóza, jo. Končí ten močí. Ty máš prostatu? No. On už jak Meissner. Dobrý, tak si tam moč. Játra špatný. Voda na plících. To jsem taky vlastně říkal, což bude asi díky tomu srdci všechno. A to je komplet. No, ono už to stačí. Tak jinak jsem říkal, že aspoň ten Stanley, jestli se o tebe bude starat, jídlo a tak dále. Kdykoliv mě prozvoň. A jinak jsme se domluvili s Mončou. Kde jsou? A oni už asi nejdou. Půjdeš po 36? Jdou nebo nejdou? Jo, ona si močil půl hodiny. Chápeš to? Že pokud si to rozmyslí, Monča si to třeba ještě rozmyslí, teď jsme to otevřený, tak mě prozvoníš a klidně... Vařej. A klidně tě tam znova odvezu, ale s tím, že už tam zůstaneš. Takže když se dohodneme, zavoláš mi, prozvoníš mě, vezu tě tam a seš tam. A možná tu operaci. Pomalu. Rikouši, tempo na ty nohy! Podívej, to je pár, viď? Co? Ale mi tě má... Jo, po těle má furt srdci. Jo, ne. Teď kouf máš těch... Napuchla?
Jo, jako ta voda, jo. No tak to máš břicho, máš všechno napuklý. Ty močíš hodinu? Když piju pivo, tak asi močím, ne? Není to fáze prostata? Že by to mohla prostata? Dobrý, já na to se neumí aj tak. Už vlastně Monča říkala, když tam byl s ní, takže si uchcával 180krát za den. A vlastně zbyl... Že furtcal? No jasný, protože piju pivo. Já nepiju jako ty vodku, rum, která říká, že nepiješ. Aha. Já už nepiju. No, už nepiješ, teď už nepiješ. Já byla šenčelka. Jo, šenčelka. No, šenčel to ví, že tam je. Víš, že tam je zase zpět. Ne, Monča víš o tom, že tam je? Jo, se Sandokanem. Takže všechno tady znáš. A my jako se tady doprovodíme tady dolů a... Jsi tam úplně zádu, ten poslední? Ne, ten stan asi poslední, jako jo. Takže kdybych sem zašel třeba, já nevím, noci mě budeš poznat, je špatně. Víš, že se Mončo ve dne v noci... Ještě tě napadlo mě zavolat. Aspoň tady, když to řeknu tak blbě. Samozřejmě jsi to mohla řešit dřív. Ale ty jsi zase rozešla. Dal jsi ty prášky už? Tak si to jde ještě normálně, jak jsem ti říkal. Co tam vařej, takhle? Všechno možná, než to pijou. A dohromady si to vaříte? Mhm. Je tady aktuálně tady 10, jo? Říkala, 10 pas tady je. Tak jenom pomůžu ti z toho kopečka a... Ale víš to. Jo. Jasně, dobře. Dobrý. Tak, Mončo, čau, a kdyby něco, volej. Co bylo? Jo. Čau. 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 Jo. Nemáš zač, čau, čau. Tak, jinak já jsem tam úplně s tím nešel, jelikož nějací herci říkali, že úplně nechtějí být na kameře, takže tam nepůjdeme, ale doprovodili jsme ji, víme, o co se jedná. No a co bychom k tomu řekli? Úplně nějaký shrnutí. Tak, což nic teď shrneme. Shrnutí? Tak, pojď, no. Prostě je hloupá. Já jsem taky jako blbej. Já to neříkám na rovinu. Ale ona si zahrává se svým životem. A když mi řekla, jako, že chce udržit na ulici, ještě nemocí si, tak jako nevím, jako, to jsem nevěděl, co jí mám říct, ale prostě v tím nemocnici by pomohli. Co jí pomůžou? Nic. Jak jsem pochopil, pokud by šla na tu operaci, jsem to dobře pochopil, Mia mě může opravit, tak by to bylo jako ready. No. Ale díky tomu, že nepůjde, bude brát ty prášky, takže vlastně se to jenom oddálí, no. Ale ten konec jako dřív nebo později je nevyhnutelný. Jo, to jsou informace. Aspoň teda lidi a mládež, kdo to sleduje, vidí, jak končí herci nebo bezdomovci na ulici. Jak končí? Nikdy to nekončí dobře. Takže prosím vás, lidi. Jedinej dobře skončí možná, doufáme. Všichni jo. Věříme pevně, všichni věříme. Jo. Tady kluví, tady. Takzvaný počuránek, oficiální počuránek. Ne, lidičky, prosím vás. Nechtějte skončit na ulici. Vidíte, jak to pak dopadá. Přesně. Ale ty jsi úplně u té smrti nebo vedle té smrti takhle blízko. Hrozně jsi blízko, protože jsi vlastně jeden z nich. Má to na tebe nějaký vliv, že si třeba v té hlavě řekneš, ty vole, ne, teď je mi 40 roků. Má to na tebe nějaký teď vliv? Ne, protože já už jsem se ty smrti trošku vyhnul. Jo? Protože jsem zlomil kosu, tady ta mi ji zlomila. Kosu? To smrt se zlomá kosu, tady ta moje. A takže žiju dál a žít budu. A hodně dlouho, nebojte se. Ale jestli to myslíš všechno vážně, což vypadá zatím, že jo, s prací. Jo. Ten vztah je jasný. Tak. To bude všechno ready. Bude. Já tomu věřím. Věříš tomu? Věříte tomu? Takže teď hlasujte. Věříte tomu? Můžeme dát. Lajky věříme, dislajky nevěříme. Můžeme. Tak. No a co? Klasicky raz, dva, tři. Jebej. Lidi, takže odcházejí páreček. Spokojeně. No a co říct závěrem? Monču už asi, to jste pochopili, a zase zkuste se vžít do její situace, že jo? Každopádně tito dva
Co si myslíte? Co si myslíte, lidi? Chápete to? Já si myslím, kdo dá dislike, že to nemyslej vážně, tak je... Vlastně bychom se bali o té práci, jo. Ale kdybychom třeba řekli, dávejte lajky, jestli to myslí vážně. To já, jo, já jsem vás tam nevšiml, vy jste byli v záběru, nechtít. Já říkám tady lidem, ať dávají lajky, dislajky, a vy jste, já jsem se vás nevšiml. Ale vy jste nic nedělali, ne? Ne. Ne, dobrý. Takže, co? Ukážeme to. Takže ještě jednou dávejte lajky nebo dislajky, já už něco jsem říkal a jebejte, klasicky. Počkej, ale ty jsi nás viděl, ale... Ne, já jsem se natáčel a ono se možná odrazilo. Počkej, já to furt natáčím, bo. A absolutní závěrečný. Počkej, kde jsou. Pohledos. Jinak můžu říct, že vlastně tito zamilované je zamilovaní se rýbou, takzvaně. Takže lidi, akorát jsem přijel domů a přišla mě SMS-ka od Monči. Aleši, děkuju moc, vážím si toho. Takže Mončo, doufám, že si to ještě rozmyslíš a opravdu do té nemocnice půjdeš.